Tak, hezké odpoledne. Vítejte na avizovaným vzdělávacím okýnku k Application Insights. Okýnko jsem povídal na MatFizu v rámci tamních cvičení a přednášek, takže jsem v podstatě veškerou přípravu poznal o tamto, kterou jsem to trošku přeházel pro naše účely a naše potřeby a tak, jak co by už o tom něco víme, tak aby jsme měli nějakou kontinuitu. Takže vám dneska povím, co to jsou Application Insights, jak fungují, jak se do nich dostávají data, podíváme se, kolik stojí, ukážeme si, jak se do nich teda ty data dostávají, a ve webu si pak podíváme vlastně, co můžeme vidět za data, jak pohodlně uživatelsky k ním přistupovat v portálu, jak k ním přistupovat trošku detailněji s nějakým dotazovacím nástrojem pomocí Analytics, a ukážeme si hnedka na začátek jako takové intro, co to taky umí, protože to pod pokličkou funguje jinak než zbytek, tak si ukážeme Live Metrics Stream. A u toho si začneme povídat, co to Application Insights jsou. Tak, já tady někde v tomhle rozlišení zkusím kliknout Live Metrics Stream, on je tady někde nahoře. Takže vzal jsem jednu z aplikací, vzal jsem její Application Insight, zobrazil jsem Live Metrics Stream. No, a je to už naštěstí nějaká dlouhá doba, co jsme fungovali stylem. Hele, a funguje ta aplikace a ten server vůbec? Počkej, já to zkusím. Napsali jsme www.aplikace.cz a zkoušeli jsme, co dělá browser. Podle toho usuzovali, jak nám infrastruktura funguje. Tak ty časy jsou pryč, máme tady nástroje jako Application Insights, který nám slouží pro jako dohled nad aplikacemi a nějaké continuous improvement a performance improvement aplikací. Nic nám teda ty Application Insights sami o sobě nevylepšují, ale dávají nám nějaký pohled na to, jak naše aplikace funguje, co dělá, co se jí třeba nedaří. Tady vpravo bychom mohli mít nějaký exception rate, třeba výjimky, které k ním dochází, takové věci. Tady vidíme v přímém přenosu živě takový dashboard, který ukazuje, vlastně, jak si ta aplikace teďka právě stojí, kolik odbavuje requestů za sekundu, to je ten první boxík, pod tím je ty requesty, kolik mají dependencies, což jsou volání do databáze, volání do Azure Storage, do jiných storage, volání jiných webových requestů, to, co aplikace dál potřebuje k tomu, aby ty requesty odbavovala, jsou dependencies, kolik jich dělá za sekundu. Pravo, díky bohu, se u země drží červené čárky, které říkají, kolika výjimkách dochází za sekundu v aplikaci. A díky teda rozlišení to není teď moc vidět. V dolní části si třeba vidíme, jak se na tom stojí ta aplikace hardwareově, nejsem přesný. Takže vidíme tady nějaké množství paměti, nikoli v té aplikace, ale toho serveru spotřebované. A to samý s procesorem. Opět nejenom aplikace, ale je to jakoby vytížení serveru celého toho stroje. Takže Application Insights jsou nástroj, který nám slouží pro ten monitoring aplikací, dohled nad nimi. A zatím třeba machine learning, všechno vám tady zmíním na nějaké ukázce, takže ještě v tom popisu, co to vlastně Application Insights je, tak sám Microsoft zmiňuje Chromeslov jako multiplatformní blablabla a tak dále, tak zmiňuje to, že slouží i k nějaký detekci anomálí, jak vám tady ukážu, jak to pak vypadá. Application Insights, jak principiálně fungují. Microsoft měl určitě spoustu různých dalších nástrojů před Application Insights, které sloužily k měření aplikací, infrastruktury, jestli někde dochází nějaké místo na disku, paměť RAM a podobně, nějaké ty SCOMK, které měly na všech možných serverech, agenty, které dokázaly měřit různé věci. Když jste k tomu chtěli měřit Exchange, tak se tomu musel stáhnout plugin a prostě pak to mělo měřit i Exchange a tak dále a tak dále. Application Insights jsou úplně odlišní. Oni nikam nic neinstalují. Je to prostě služba, která poslouchá, jaká data do ní přicházejí. Ta data zpracovává, uchovává a analyzuje.
Takže sama o sobě ta aplikace nám nedokáže zjistit, že třeba aplikace vyloženě neběží, když pominu ještě jednu věc, kterou umí, ale jako jenom pasivně přijímá data, která do ní aplikace posílají. Ty aplikace můžou být fakt nejhouznější. Pro naše účely typická webová aplikace může reportovat, jak si stojí, jaký dělá requesty, tak jak jsme to viděli tady na tom LiveMetrics streamu. Ale to není zdaleka všechno. Může tam být klidně informová aplikace, která může měřit telemetrii, co uživatelé dělají, jaké používají funkce, k jakým pádům v aplikaci dochází. Může tam být napojený aplikace ve webovém prohlížeči, takže ten klientský pohled JavaScript může reportovat, jak k jaký navigaci dochází třeba v single page aplikaci, v normální aplikaci. Můžeme měřit, jaký Ajaxový requesty ta aplikace provádí, kolik to trvá. Z pohledu zase těch klientů, jak dlouho oni na ten request čekají. Pomocí typicky zase nás, vývojářů server-sideových aplikací, můžeme vidět, že se sice request odbaví za 200 milisekund, ale klient to má třeba 500 milisekund kvůli nějaký latenci. Můžeme tohle i korelovat. Můžeme vidět, že tenhle ten request klienta byl odbaven, nebo tenhle požadavek klienta byl odbaven tímhle requestem na serveru a podobné věci. Tohle, když budete googlit, tak je to přes nějaký, říkají tomu, correlation, korelování závislosti. No a Application Insights teda data zpracovávají, vyhodnocují a poskytují i data pro nějaké další služby, pomocí kterých se dají analyzovat. Ukládají data po dobu 90 dnů. Pokud by člověk chtěl data nějakým způsobem držet delší dobu, musí nutně použít třeba Continuous Export nebo nějaký způsob, jak si ta data zase z Application Insights exportovat ven a napojit si je na nějakou jinou službu. Tak. Zbírat toho můžou hodně. Spoustu jsem tady toho říkal. Pro nás typicky na serveru, na webovým serveru sbíráme requesty, k jaký dochází, jaký uživatelé mají požadavky, get, post, na jaký URL, jak dlouho trvá zpracování requestů, dopadlo to dobře, dopadlo to špatně, jaký to provádělo SQL dotazy, jaký to provádělo volání do Azure Storage nebo jiný volání HTTPS, k jakým výjimkám došlo. Z hlediska klientů, jak ty klienti ty requesty generují, ještě se tady jednou o tom zmíním, se to pak nazývá page views, takže můžou ty klienti mít ten svůj pohled z toho browseru, jak je všechno rychlý, co tam dělají, jaký provádějí ty Ajax requesty. Volitelně můžeme ty uživatele tak trochu šmírovat. Můžeme mít spárované ty requesty s nějakým uživatelem, ať už třeba konkrétně s jeho IDčkem nebo jenom v rámci session, aby jsme viděli, že tyhle ty requesty udělal stejný člověk, ale nevíme kdo. To se všechno dá nastavovat, řešit. Samozřejmě všechno s ohledem na GDPR, takže bychom neměli sledovat usernamy nebo jakýkoliv věci, které konkrétně identifikují lidi. Jak jsem tady ukazoval, procesor, paměť, takže to sleduje a umí to sbírat data nějakých performance counterů, můžeme si tam sami zapisovat tracy, takže třeba když jsme tady jedné aplikaci řešili nějaký limity počtu volání webových služeb a když došlo k přečerpání toho limitu těmi uživateli, tak jsme si to zatracovali, dokázali jsme vidět, kdo nám překračuje limity, že vůbec došlo k jejich překročení, takovýhle věci. Custom events and metrics, prostě se tam můžeme v podstatě nereportovat cokoliv. Tak. A něco to stojí, pro nás je asi důležitý jenom z té tabulky ty první dva řádky. První řádek říká, že data se nám spravují po dobu 90 dnů. První řádek říká, že máme prvních 5 GB zadarmo. Každý další gigabyte, ukážu vám, co je to za gigabyte. Každý další gigabyte příchozích dat, ty, který ten Application Insight přijme a zpracovává, stojí teda 2,5 eura za ten gigabyte. Ukážu vám i na nějakých aplikacích, kolik třeba těch dat spravujeme, kolik přichází. Ať můžete mít přehled, jak velký objemy máme. Tak.
Než se vrhnu do nějakých ukázek, jak to funguje pod pokličkou, tak se zmiňoval, že jedno z těch detailů, který řeší a umí, je detekce anomálí. Takže třeba takhle nám přišel e-mail, který nám říká, že v aplikaci tej a tej a na nějaký konkrétní úhel operace najednou v nějakém období trvala o hodně díl, než je jakoby zvykem. Je zatím prostě nějaký ohromný machine learning nebo nějaký prostě inteligence, který jako sledují ten provoz asi týden a poté dokážou prostě zjistit a detekovat anomálie, takhle třeba vypadají. Určitě se občas s nějakým takovým e-mailem potkáte. Málo, ale příležitostně. Tak. Co si tady neukážeme, jsou ještě dvě takové hrozně hezký témata, které Application Insights dál umí. A to je takový jako úplně mega boží věc, takový instantní profiler. Představte si, že máte aplikaci, ta běží. A běží možná dostatečně rychle, možná ne. Ale zajímalo by nás třeba, co jakoby té aplikaci trvá nejdýl, nějaký ty hot path. A pomocí profileru a Application Insights jde udělat, že 2 minuty v hodině Application Insights tu aplikaci měří detailněji než obvykle a měří i pomocí samplingu, vlastně, co ta aplikace aktuálně dělá. A pak nám může ukazovat, co v té aplikaci jakoby v těch měřených 2 minutách trvalo nejdýl. S nějakým rozdělením percentilu, tady nějaký kosteky, nebo to ukazuje, jestli jste to někdy viděli třeba v metodu, ne, takhle to ukazuje tady v tom profileru, to co myslím já ještě něco jiného. Druhá skvělá věc, kterou tady dneska si neukážeme, je snapshot debugy, což je jakoby způsob, jak debugovat aplikaci v Azure. Určitě jste ve spoustu dem slyšeli o tom, že do Azure se můžu napojit debuggerem. Ale co je problém debugru, když se napojím na produkční web debuggerem a udělám tam breakpoint? To není problém, ale chápu, prostě jasně, je to optimalizovaný kód, takže to přeskakování těch řádků nebo to flow nemusí být úplně lineární, může se něco přeskakovat, to bude i v tom snapshot debuggingu stejný. Přesně tak, zastaví se celý proces na tom breakpointu, takže jako super, že my si tam jako debugujeme veselé, ale ten web, ten proces neodbavuje ty requesty, že stojí, jako do produkce jako až tak použitelný to není. Application Insights přichází s možností snapshot debuggingu, který funguje tím stylem, že když chceme udělat jakoby ten breakpoint nebo debugging, tak udělají klon toho procesu s takovým tím režimem copy on write, že když jsme chtěli jako něco v tom procesu měnit, tak se to změní až v okamžiku, zapíše až, zduplikuje až v okamžiku, fyzicky zduplikuje až v okamžiku toho požadavku na zápis a můžeme debugovat veselé ten proces, respektive jeho klon. Nemusíme mít úplně přesné výsledky, může se to záleží, co debugujeme, lišit, asi těžko budeme řešit nějaký jako race conditions nebo něco tím způsobem, ale pro takový ten jakoby business case, že prostě jak je možný, že ta sleva je jenom 3%, když má být 7%, podle toho, co nám vychází na kalkulačce, si myslím, že se to používá poměrně úspěšně. Tak, a my se ale pojďme podívat na to, co si tady dneska ukážeme. Ukážeme si, jak se Application Insights dostanou do aplikace, nebo spíš si to jenom povíme, nebo si to ukazovat. Ukážeme si, jak data chodí do Application Insights, jaká to jsou, jak to vypadá, co uvidíme a co uvidíme ve Visual Studio, tak se na ta data, respektive zase na nějaká jiná data v Application Insights podíváme. Tak, jak dostat Application Insights do aplikace? Záleží na aplikaci. Pokud je to klasická ASP.NET aplikace, webformy, tak si nainstalujeme NuGet balíček, který se jmenuje, pokud se budeme bavit o webu, tak si nainstalujeme balíček, který se jmenuje Microsoft Application, to je rozlišení. Tak, to je rozlišení, tak já si to trošku, ať něco vidíte, povypínám, co nepotřebujeme. Tak
potřebujeme nainstalovat tenhle login balíček. Microsoft Application Insights web. Ostatní nainstalované balíčky, které tady vidíme, jsou závislostmi tohohle z toho balíčku, ať už přímými nebo nepřímými. A tím v podstatě ve webové aplikaci máme hotovo. Tady ta instalace dopraví další věci do webkonfigu, moduly, které trackují, a v podstatě máme všechno. Skoro. Jeden potřebný detail tam ještě je. Potřebujeme nějakým způsobem spárovat nebo říct, do jaký té instance Application Insights. Už jsem tady neřešil takový detail, jako že si tu službu musíme v Azure založit a že dostaneme něco, co se jmenuje Application Instrumentation Key, jako jde nějaký číslo, a to je jako jediná věc, kterou potřebujeme ještě nějakým způsobem dostat do aplikace. Standardně podle dokumentace úplně bohatě stačí, když bychom tohle číslo dostali ve webu do souboru, který se nám tam založil, instalací toho NuGet balíčku, Application Insights Config, tak vtipný, že jo, tady jako typický Microsoftí přístup, nahoře je napsaný, kam to máme dát, a to místo, kam to máme dát, je až dole. Tak teď je i tady, jenom kam to máme dát. Prostě máme tady mít element Instrumentation Key a do něj dá to číslo. To můžeme mít ale pak jenom jedno, takže náš přístup zase, tak aby jsme tu aplikaci mohli běžet ve více instancích, je, že to řešíme v kódu, na což jsem se tady teď nepřipravil, kde to místečko je. A pokud jste někdy pokud jste někdy ten Application Insights do projektu instalovali, tak to moc dobře znáte. Není to žádná raketová věda. Prostě přečteme číslo z konfigurace, z AppSettings a nastavíme ho do konfigurace. Takhle v úzovkách jedním řádkem. Toť ASP.NET Framework aplikace. Další aplikace jsou třeba ASP.NET Core aplikace, kde opět zase je potřeba nainstalovat nějaký NuGet balíček. Tady jsme trošku v rozporu s doporučenou dokumentací, která nám nefungovala z nějakého důvodu na nějakých aplikacích spolehlivě, nevím proč. Takže my instalujeme tenhle ten NuGet balíček, Microsoft Application Insights ASP.NET Core, a vlastně provádíme jeden řádek v kódu, kterým v podstatě aplikaci řekneme, že používáme ty Application Insights, a to je všechno. Jo, jasně, zase tam musíme někde nastavit ten Instrumentation Key, který tady řešíme konfiguračně s environmentu. A další, co můžeme řešit, je klasická webová aplikace, respektive klidně k té naší webové aplikace ten frontend, aby nám JavaScriptem a requestama z browseru to hlásilo, jak si ta aplikace stojí. Zase na to 1500 návodů na webu, jako na všechno ostatní. A zkrátka a dobře existuje nějaký takový malý snippetík kódu, který my jsme si tady zabalili do webformu, protože tam nejde nějaký litera o obalený placeholderem. Zase je to nějaká konstanta, která se někde dá vygooglit nebo najít na té službě v dokumentaci, kterou sem vrazíme, a tím máme hotovo. Tím jsme vlastně naší aplikaci řekli, že má aktivně posílat data do Application Insights. Tak, jak to vypadá? Já jsem si řekl, že si tady připravím Gorana, který jsem si teda nepřipravil. Na něm to bylo tak. Takže teď si Gorana, který používá Application Insights. A teď ho lokálně samozřejmě nemám připojený na žádnou instanci v Azure, ale i tak můžu vidět, co to dělá, abyste viděli, co se vlastně posílá. Já si tady otevřu přihlašovací formulář, vyplním do něj nějaký chybný heslo a na základě toho bych vám ukázal nějaká data. Nejdřív je potřebuji ale vyrobit.
bezpečnostního důvodu Start lidi nejsvěžnější, zřejmě buildujeme. Buildujeme i ASPX, ASCX. A i kdybych to nezbuildoval, tak vám to ukážu, ale bez toho. A takhle to bude užitečnější. Dělám nějaký tři nesmyslné requesty. Tak. A vracím se zpátky do Visual Studia a podívám se do okna debug. A objevily se mi tady v okně zápisy Application Insights Telemetry a nějaký JSONový dokument, dokonce v řádku. Jsem vlastně ten řádek, co tam byl, vzal a jenom ho takhle vizualizoval. A tohle jsou ta data, která se posílají do Application Insights, potom ať už z produkce, nebo teď to mám ve webu, nemám to nenapojený, takže mám tady developer mode, toho tenhle okamžik. A říkáme teda, že třeba tohle data jsou data requestu. Ten request proběhl v nějaký konkrétní čas na nějakém stroji a má nějaký IDčko operace. V podstatě náhodně vygenerované číslo, které potom slouží právě ke korelaci. Tady jsme měli i nějaké závislosti, což si tady vlastně v zápětí ukážeme. A vidíme třeba, URL, jak dlouho ten request trval, že dopadl dobře, že výsledkem byla 200, což třeba může být web API zajímavější. A tohle to jsou data requestu a tohle to je to, co chodí do Application Insights. Dělal jsem pokus o přihlášení do databáze, takže bychom teoreticky měli vidět i něco z té databáze. Tady, nevím, jak hodně budu muset hledat, tři requesty. Hele, objevila se tady shodou náhod metrika o měření teda, spotřeby procesoru a času. Teď zkusím, jestli trefím, nechci ten druhý. Super. Takže teďka jsme chytili nějakou remote dependenci a je vidět, že teda, když podruhu všechno ostatní, co v tom je, že to je nějaký volání storky. A je tady jakýsi AI operation ID, IDčko, to je operace a parent ID, pomocí kterých dochází teda k spárování s tím requestem. Tohle je poměrně nepohodlný, kdybychom s tím chtěli pracovat už ve Visual Studio. Takže Visual Studio má, koukejte, tady Application Insights, jenom tlačítko. A vlastně tahle data, která jsme teď viděli, můžu vidět, jako kdybych je měl v portále v nějaké jako jednodušší podobě. A, takže se můžu podívat na requesty. Tady jsem si někde tuhle naběhl s časem. Nevím, proč nevidím ty dependency. To nevím. Když jsem to zkoušel dopoledne, tak jsem je tam normálně viděl, i ty dependenci k ním. A je to věc, kterou jsem vám chtěl teď ukázat. Že když si tady otevřu, to zvládnu na tomhle rozlišení. A jo, ale jsou tam spárovaný. Tak vidím, že vlastně ta moje stránka login ASPX prováděla nějaký dotaz do databáze, ověřovala toho uživatele a hlásila, zapisovala ten, logovala ten pokus o to přihlášení. Takže vidím už i tady to spárování, že v rámci tohohle z toho requestu mám nějaký další závislosti. Tak. Takže takhle data se vlastně z té aplikace hlásí do Azure. A typicky v aplikacích, které běží v Azure, to aktuálně stačí, není potřeba dělat nic víc. Pokud chceme, můžeme Application Insights a odesílat i z aplikací běžících jako on-premise nebo někde u našich klientů, ať už jsou to Lachniti nebo Tulip nebo něco. Vyžaduje to na tom server mít nainstalovaný jeden tool,
který se dost špatně hledá, jmenuje se Application Insights Status Monitor a ten zajistí to, že se nám do dat těch dependencies dostanou i texty, znění SQL dotazů. Jinak jako pro jiný účel ho nepotřebujeme. Tak. K téhle z té první části. Máte k tomu nějaký dotaz? Zajímá vás něco k těm datům putujícím do Azure nebo k logice věci? Samotná aktivace toho. Vytváří nějakou další zátěž potom, když to musí posílat jo, data. To je hodně dobrý dotaz. V těch aplikacích samozřejmě může docházet k jednomu dotazu za půl hodiny, ale taky, jako tady jsme viděli, k desítkám dotazů za sekundu. Tak standardně, a je to nastavitelný, dochází k něčemu v těch aplikacích, co se nazývá adaptive sampling, a ten vlastně říká, že nemáme hlášeno více 5 requestů za sekundu. Jo, ale co? Je to adaptive sampling, takže my se potřebujeme dozvědět o tom, že došlo k samplování, tomu samplingu, a tedy, že nějaká data byla zahozená, se statisticky projeví někde jinde. A statisticky by se to, co je zahozené, mělo jakoby nějak jako vyrovnat statisticky. Takže prostě, když mi tam chodí pravidelně 100 requestů za sekundu a já jich prostě 95 zahodím, tak statistický obraz bych měl mít o celém tom běhu té aplikace. Za chvilku zmíním, jak je poznat, že došlo k tomu adaptive samplingu. Jde to změnit, jde to překonfigurovat v tom Application Insights Config souboru a zatím jsme se tímhle s tím překonfigurováním úplně nezabývali. A když už jsme nakousli ten sampling, tak tohle je adaptive sampling, který dělá samotná aplikace. A posílá data do toho Application Insights a v tom je ještě druhý sampling, který je volitelně zapnutelný a který dále ta data, který taky provádí sampling. A příklad, když nám prostě dochází ta data z těch browserů, tak tam nemůžu udělat na těch tisíci uživatelích dohromady ten sampling, a musím ho udělat až v tom cíli, až v tom Application Insights. A tam si můžu říct, že si zachovám jenom 1% těch requestů a zase získám, nebo tam nejsou requesty, tam page views. A tam jakoby dojde k tomu samplingu. A tyhle ty samplingy jsou vzájemně výlučný. Takže pokud přišla informace, že došlo k adaptive samplingu, tak tohle už Application Insights nikdy nezasampluje. Application Insights dokáže zahodit jenom ty požadavky, u kterých je informace, že k samplingu nedošlo. Není tam informace, že k samplingu nedošlo. Tak, pojďme na ten portál teda. Takže máme tady nějakou aplikaci, já zkusím, ať toho vidíme, co nejvíc zbytečných věcí povypínat. A teď se pojďme podívat, co můžeme z těch údajů vidět. Úplně asi nejtypičtější pro nás, když chceme vidět, jak si aplikace stojí výkonově, je tady ten blade na Application Insights Performance. A ten mi zobrazí jednak vlastně průměrný trvání těch requestů, průměrnou odezvu, tak, jak ji vidí server. A to, co si navolím dole, třeba počet těch requestů za minutu, za sekundu, nebo za jaký je to období. Někdy průměr, jak to známe s průměrnou mzdou, může být hrozně zavádějící a hodí se nám jiný hodnoty, jako mediány, že 50% percentil medián, nebo 95-98% percentil, pak dokážou ukazovat třeba to, za jaký čas je odbaveno 95% requestů. A tady je poměrně netypická situace, že nám tady zmizel nějaký pík oproti průměru. Tady je nějaký pík průměrný, který v tom percentilu změnil, zmizel. A to znamená, že nám tam něco běželo málo často, ale hrozně dlouho. Většinou je to teda spíš naopak. Takže to je grafický pohled na tu aplikaci. A když už bychom to chtěli členit podle nějakých operací, tak v dolní části máme teda ty operace, myšleno requesty, a
zase buď průměrný, anebo medián nějakého percentil nějakého chování. Takže teď mám tady, myslím, zapnutý ta 90% percentil v závorce a vidíme, že třeba nejpomalejší s ohledem na tenhle percentil, no tomhle percentilu je get na file manager ASPX. A úplně skvělý je, že to máme i s četností těch dat, takže vlastně za těch 24 hodin k tomu getu došlo 1260x plus minus. Statistický pohled na věc. Tady už, kdyby došlo k samplingu a máme nějaké hodnoty vyházené, tak se nám jako napočítají zpátky. To je podle mě ta dvojice dohromady strašně užitečná, protože někdy nám dokáže vypadnout, že ta aplikace, nějaká operace trvá atypicky dlouho, 20 sekund, zatímco všechno běží desetinu sekundy a my se chceme vrhnout do optimalizace, ale zjistíme, že se to stane jednou denně. Třeba někdo dělá jednou denně report nebo něco a kvůli těm 20 sekundám jednou denně ten čas strávit nemusíme. A naopak dokážeme velmi dobře ten náš úsilí, kam třeba nějakou optimalizaci zacílit, co ti uživatelé používají a může je trápit. Můžeme díky těmhle hodnotám vidět jakoby velmi dobře. Můj názor, moje praxe s některými projekty osvědčená. A já si teda zkusím vzít ten file manager. A teď vlastně, pokud se mi to už načetlo, tak v pravém horním rohu ještě vidíme, což teda teď nedává logiku, jak se to možná ještě nenačetlo. Protože máme percento skoro 30 sekund. To mám, jo. Myslím, že to má logiku, ale vidíme rozložení vlastně a četnost requestů v čase. Že jako ten 50% percentil tady vidíme, že je 71 milisekund, ale že nám to utíká, to teda nedává logiku, když tady nám říká 95, jo dobře, ano, 95% requestů je půl minuty a 99 requestů je 1,1 minuty. Že vidíme i v čase, kolik těch requestů, jak dlouho trvá s jakým prostě percentilem. Můžu řešit takový ptákoviny, jako jestli ta škála je lineární nebo logaritmická, takovýhle věci, jak si to tady v portále nastavím, ale to jsou přílišní detaily. Můžou mě zajímat i dependencies, takže můžu takhle sledovat a vidět, že třeba nejpomalejší je nějaký VCF-kový volání. A taky nejčetnější, 1800 volání. Tohle, když se věnuju nějaký analýze a dělám první pohled na aplikaci z hlediska, z pohledu serveru, tak tenhle ten dashboard je první, po čem se pídím, na co se dívám. Volím si tady parametry, období, jaký mě zajímá, podobné věci. A v portále je tady spousta dalších zajímavých věcí. Jo. Třeba zrovna tady ta aplikace má zapnutý i logování z těch browserů. Tak pokud se nespletu, tak je tady třeba strašně užitečný až spíš marketingový pohled. Akorát chvilku trvá ho nastavit. Spíš tak pro zajímavost. Tak. Super. Takže třeba pohled, jakoby cesta a uživatelů tou aplikací. Takže můžeme vidět přihlášení do Tulipu, že po přihlášení se dostali uživatelé nejčastěji na nějaký portál, z něj nejčastěji tady na nějaký timesheet detail a z něj nejčastěji prostě ta nejtlustší čára se tady proklikávají teďka zrovna detailama. I s nějakou četností, v kolika sešnách k tomu dochází. Zase pokud dojde k samplingu, musíme vzít v úvahu, že zase to nějakým způsobem může být zkreslený a je to nějaký statistický pohled na tu aplikaci. Když jsem se na to díval posledně, tak to třeba vypadalo hodně jinak. Vypadalo to, že lidi jdou fakt na Tulip portál, někde na nějaký timesheety a pak tam bylo session ended, že typický průchod aplikace je přijdu, zapíšu, končím. Dneska to vidíme třeba takhle, za posledních 24 hodin. Období měsíce. Jasně, jasně, přesně tak, co zrovna ti uživatelé dělá, jaký období měsíce, kdo k tomu
dneska za posledních 24 hodin přistoupil. Další, já jsem v tom nenašel teda jako zalíbení, ale třeba další věc, kterou to tady umí vůbec zobrazit application map, takže se můžeme podívat, že máme tu naší aplikaci a s kým dál komunikuje, že tam je nějaký databázový server, což se tady za chvíličku zobrazí, že tam je nějaký volání dalších webových služeb, další endpointy, se kterým na to komunikuje, takže takové věci tady jsou vidět. Já jsem v tom zalíbení úplně nenašel. Jsou tady některé šipky červené, ono pak při nějakým detailnějším zobrazení to i dokáže zobrazovat nějaký časy a taky v procentech nějaký procenta selhání, což je teda jako zrovna ten okamžik neskutečně vysoký číslo. Jako no, nevím, co se tam může dít. No ale zase, když někde něco nefunguje, může to být pro někoho, kdo se s tím naučí, dejte si v tom zalíbení podle typu aplikace první, na co se dívá. Jo? Kde nefunguje komunikace, mezi jakými komponentami. Tak. Máte nějaký dotazy k tomuhle pohledu na data z toho portálu? Jenom jakoby taková ta proklikávačka. Tak já bych, když tak šel do té třetí části, a to je jakoby detailní pohled na ty data. A teď jsem si to omylem zavřel ještě jednou. A špatně. Chci se podívat tady do toho Logs Analytics. A vlastně je to ta data, která, na který tady koukáme ve vizuálním uživatelském rozhraní, tak vycházejí z nějakých podkladových dat. A tady tím se do nich můžeme dotazovat a do SQL, a do databáze, prostě nějaký. A v tom levém panelu v podstatě je přehled dat, a tabulek, do jakých se můžeme dotazovat. A pro naše serverové pohledy na data typicky používáme requesty a ty jejich dependencies. Pozor, ty dependencies můžou obsahovat i klientské dependencies, třeba Ajaxový volání, tyto aplikace taky se loguje. Nebo k jakým došlo výjimkám, exceptions, pokud se zapisujeme, ať je můžou tady být výjimky jak z browseru, tak nebudu vám tady ukazovat, co všechno to umí, jenom nějaký základní práci s tím, s tím rozhraním. Občas se mi stane, že sem přijdu a že do toho nejde psát, tak nezbývá, než dát refresh a už to jde. Prostě tak to je. A funguje to tak, že prostě napíšu tu tabulku, ta data, datový zdroj, který mě zajímá, a přes Shift Enter nebo někde v uživatelském rozhraní pěknou hrám, že to chci spustit a za chvilku dostanu data. Samozřejmě zrovna na této aplikaci bude enormně hodně, takže to chviličku bude trvat. Pokud neuvedu jinak, tak dostávám data za posledních 24 hodin, což těch requestů bude fakt jako hodně. Vidíme, že jsem byl omezen dokonce na nějakých 10 000 záznamů, že jako víc fakt ne. Ale jsem v těch datech, já jenom na ten první přehled, který vám chci ukázat, co tady máme. Takže pokud jde o ty requesty, to, co jsme odesílali v tom JSONu, tak tady máme. Máme tady timestamp, máme tady IDčko, máme tady adresu, budeme tady mít dobu trvání toho requestu, že dopadl úspěšně s 200, tady to jeho duration, jak dlouho trval. A to duration ještě rozdělený do nějakých kategorií, do nějakých performance bucketů, že to nemá pro nás význam. A jedna z věcí, kterou chci jenom tak zmínit, že jsou tady custom dimensions, což jsou naše vlastní properties. My si můžeme i sami, respektive tyhle zrovna nejsou naše, my si sami můžeme říct, že k tomu requestu chceme něco přidat, něco logovat navíc. Třeba no, jaký culture zrovna uživatel měl nastavený, nebo jakou měl nastavený barevný profil, nebo co si vymyslíme. Takže můžeme si tady do toho přidat opravdu cokoliv. Je to jako ala atributovka. No. Za zmínku stojí to, že vlastně I když i ta adresa může být do Azure a do Application Insights zasílána, tak Application Insights kvůli GDPR ji použijí
geolokují a zahodí. Takže máme tady jenom tu geolokaci. A na většinou teda zemi a město, někde bych tam ještě našel určitě město, pokud se ho podařilo geolokovat, ale nemáme tu IP adresu. Když bychom chtěli IP adresu logovat, tak nezbývá, než si ji zapsat do těch vlastních údajů. Tohle je programovat jsem pro tenhle dnešní přehled vynechal, můžeme si to ukázat jindy, ale pro ten přehled, co v Application Insights máme a jak tomu přistupovat, jsem to nezařadil. No a vlastně, pokud se do těch dat chci dotazovat, nejenom si je takhle zobrazit, tak jako můžu psát v SQLku where, group by, top 10 a podobně, tak obdobné věci můžu psát tady. Teď mám cizí klávesnici, tak potřebuji napsat svislítko, super. Tak třeba když nechci za posledních 24 hodin, ale chci třeba jenom requesty za poslední hodinu, tak můžu napsat jenom takovouhle věc a i se mi nahoře poznalo ten time range, už tam není za posledních 24 hodin, ale že se to bere tady z nějakého z toho dotazu. Co by nás ještě zajímalo? No třeba jenom, když už to vidíme. Když už jsme tady zrovna našli takovýhle hezký příklad. Tak si můžeme nechat vypsat třeba requesty z Polska, které byly. Ajda, těch už bylo za tu hodinu 249. Možná 249, možná víc, to nevíme. Protože došlo k samplingu. Mohlo dojít k samplingu. Tak, potřebuji najít, abych vám ho ukázal. Tak, to je ten údaj. Tenhle údaj a item count znamená, že došlo k adaptive samplingu a dalších 17 nějakých requestů bylo zahozeno. Prostě já jsem jeden z 18, reprezentuji nějakých 18 requestů, tímhle záznamem. Ale jestli byly z Polska, z Německa, nebo odkud to nevíme, musíme na to koukat, že jakmile máme sampling, tak je to statistický pohled na tu aplikaci. Teoreticky je to 18 requestů. Nebo taky ne, prostě statistika. Tak. A můžu dělat nějaké grupování, takže co uděláme? Máme tady za poslední hodinu. Dobře. Můžeme udělat a teď nevím, co budu tak sumarizovat. URL. Se to jmenuje Operation Name. Něco mám špatně. Píšu na první dobro. A teď teda za poslední hodinu z Polska zgrupovaný podle operation name počty těch requestů. Ale vždycky je potřeba si v tomhle případě, když používáme nějakou agregaci, ten group by tady summarize, dát pozor na to, jak se stavíme k tomu samplingu. Teď máme skutečně změřený requesty, které nám došly, ale když bychom chtěli vzít ten statistický pohled, tak nemůžu použít count těch requestů, ale musím použít sum item count. A tohle jsou úplně jiné hodnoty. A vůbec nám nemuselo dojít ke 417 timesheet detail editu, ale statisticky k ním došlo. Rozumíte, co myslím tou statistikou? Že prostě my nevíme, my jsme jich spoustu zahodili. Zahazuje se většina samozřejmě na vytížené aplikaci, ale statisticky by to tak mělo odpovídat. Můžu si s tím hrát ještě víc. Můžu samozřejmě si to tady nastavit view UI, ale když bych nechtěl, tak můžu i do toho dotazu napsat render bar chart. A můžeme to vypadnout, jak je hrát i takhle.
ale to už jako s tím už se nemusím hrát v tom dotazu, to si pak můžu tady dole přepínat chart, jaký chci a ponastavovat si to, co je na kterých osách a podobně. Umí to samozřejmě i joiny a takovýhle detaily. Já tady použiju jeden triček na ukázku, který mám na ukázku těch dependencies. Teď tady pastuji nějaký relativně dlouhý dotaz, který i používá nějakou proměnou ego, ptá se do requestu, joinuje je k dependencies nějakým způsobem zafiltrovaný, páruje je tady přes ten on, tuším, k sobě, pak z nich dělá nějakou sumarizaci, filtrování, limit. A tohle je třeba ukázka dotazu, pokud jsem s váma na někom řešil ten klasický problém lazy loadingu, myslím si, že někde nám chybí přednačtení těch dat a máme ten 1+n problém, tak takovým tímhle s tím dotazem ty hodnoty, ty údaje, ty data zjišťují. Ptám se do Application Insights na requesty a počet stejných databázových operací typu select k tomu dotazu. Tady to trvá trošku díl, než jsem čekal na to, že to je za poslední hodinu. Takže tohle měla být taková ukázka toho, jak se používá ten portál, jak se přistupuje k těm datům. Samozřejmě vám je jakoby nenadřu, abych tady s váma procházel jeden stoupeček po druhým, co tam je. Není to nic složitýho, je jich tam pár. Jediný stan zádrhel je s tou IP adresou. Ostatní údaje, některé jsou tam automaticky, typu doba trvání requestu, jak to dopadlo, některé se tam musíme dát sami, dneska typu IP adresa nebo ID uživatele, který ten request dělal a podobně. Dokážeme programově řešit takové věci, protože třeba databázové dotazy, které trvaly méně jak 5 milisekund, se nám vůbec nereportují, ty nás nezajímají. Nebo si reportujeme prostě jenom dlouhotrvající SQL dotazy nad 200 milisekund, nebo něco, co sfejluje a co nesfejluje, tak si nehlásíme. Programově se s tím dá ještě řešit spousta takovýchhle věcí. Ale primárně jsem vám chtěl ukázat, jednu věc. Chtěl ukázat, jak se vlastně, kde se data do toho Application Insights z těch našich aplikací berou a jak s nimi můžeme pracovat, ale samozřejmě nedám vám ty hypotézy, které chceme pomocí Application Insights ověřovat. Můžou nám dát nějaký prvotní náhled, ten performance, že k něčemu dochází, srovnání za 48 hodin, že k něčemu včera docházelo, dneska ne. Je na to, aby jsme si ty hypotézy takhle budovali a ověřovali je. To je vždycky na konkrétním scénáři. A ještě jednu věc jsem chtěl jenom tak v rychlosti zmínit. A slíbil jsem vám, že vám ukážu, kolik těch dat vlastně sbíráme, kolik chodí. To je vidět na této záložce Usage and Estimated Cost, kde vidíme tady v tom boxu, až se nám zobrazí i v nějakým členění, což na tomhle rozlišení nebylo nic hezkýho. Tak bychom měli vidět vlastně po jednotlivých dnech poměr, kolik je tam dependencies, kolik je tam requestů, kolik je tam metrik. Legenda je bohužel takhle zoufalá. Takže třeba tady vidíme na tom tulipu, že většina dat, které tady chodí, je sledování nějakých dependencies. Já se nemá cenu optimalizovat nebo řešit sampling requestů, kterých je malinko, ale tady 90% je těch dependencies třeba. A denně nám přichází v řádově pracovní dny 300 MB dál, měsíčně řádově 8,9 GB, který nás stojí takovýhle peníze. Na třeba téhle zmíněné aplikaci. Když bych zkusil náhodně vybrat, no, zajímá vás nějaká konkrétní Gora nebo Grada, dobře.
budu se věnovat teda frontendu. A doufám, to bylo pak zveřejnitelný, jo? Můžeme to vystříhnout. Ale myslím si, je to velmi podobné. I tou strukturou těch dat, i tou platbou. Tady možná může být zarážející, že je jiná cena. Application Insights měly nižší cenu, řekněme před nějakým rokem, a ta se vlastně změní při převodu celý subscription na nový jakoby pricing level. Když tady někde jednou omylem odkliknu OK, což si nemusím všimnout, tak budeme mít abonní klient taky cenu 25 euro za gigabyte, tady je 1,94 giga. A tady je 1 giga zadarmo na tuhle službu, zatímco při té vyšší ceně je 5 giga tam psáno na zákazníka, ale zákazníkem je Havit, nikoliv Míha, na tomhle pohledu. Ještě někoho? Třeba on-premisová malá aplikace, která neběží v Azure, ale jenom do Azure reportujeme data a měříme. Používají jednotky uživatelů na nějaké proklikávání. Vidíme, že jako v sobotu, v neděli tam fakt nic nechodí a jinak jako řádově méně. 30 MB denně, tak je ta služba na stůlní. Tady v menu nahoře se řeší teda ten sampling. Takže pokud nedojde k samplingu už v aplikaci, v tom adaptive samplingu, tak se uplatní tohle. Tohle je to nastavení, kolik těch dat chceme nechat, kolik se jich zahodí. Je to tady detailně popsaný, právě jak je to s tím adaptive samplingem, že ten, když je zapnutý, tak se tohle neuplatňuje. A samozřejmě pokud třeba, jako chybí tam trošku security, jo? Jako pokud máme ten instrumentation key, tak můžeme komukoliv zapisovat data do jeho jako application insights. A ten platí za to příjem a zpracování dat a odestat data do Azure je jako zadarmo. Takže jako teoreticky, kdybych znal application insights, tady třeba daného application insights, který bude mít na svém soukromém SDNku, jako na něj můžu zautočit na jeho peněženku tím, že mu tam budu posílat data. Tak aby se aspoň trošku mohl chránit, no chránit je slabý slovo, no. Může jako si nastavit daily cap. A sice říct, kolik těch dat denně je ochoten přijmout a při překročení tohohle limitu prostě Application Insights přestane data do nějakého času prostě úplně totálně přijímat a zpracovávat a jsou prostě totálně ignorovaný. A máme takhle vlastně chráněné úplně všechny aplikace, proto na některých nám čas od času přijde, že došlo tomu překročení toho limitu, který máme nastaven relativně striktně. Tak jo, teď prostor na vaše dotazy. Myslím dotazy, děkuji vám za pozornost a jakékoliv další požadavky a problémy s Application Insights, nebo spíš s aplikacemi, hlašte na mě a pomocí Application Insights se můžeme spolu řešit. Mě ještě napadlo jenom, jestli by nešlo, že asi to bylo těžké, ale prostě udělat nějaký paterny na jakoby nejčastější chyby nebo prostě nějaký, když ta aplikace jako nechodí. Já vím, že je tam nějaký dashboard a tohle. A tohle, když ta aplikace nechodí, taky většinou je pomůže, protože tohle jakoby jsou hlášení z aplikace, která funguje a aplikace aktivně ta data hlásí. Ne, já nemyslím, že to nefunguje, spíš jako nefunguje optimálně, jo? Že prostě, když si známe nějaký, já nevím, nejčastější zkus nebo případy, kdy jako je v té aplikaci něco, co je špatně, jo? Já vím, že vlastně ty to procházíš dost často a že furt jako tam to dotazuješ a nějak si z toho jako snažíš jako dostat jako hloubš nebo do té podstaty problému, jestli by jako třeba pro nějaký řekněme, méně zkušený operátory nešli udělat prostě nějaký jako vizualizace, který by byly nějaký trošku jako jiný úrovni, který by jako zachytávali ty nejčastější jako problémy třeba. Jako pokud jde o nějaký obecný problém, tak jediný
četný, který podle mě je tak obecný, že jsem ho dokumentoval a napsal ho tak veliký jako typ M-Strakes, je ten s těma chybějícíma preloadama. Všechno ostatní je jako, že z těch dat stanovím teprve hypotézy, prostě se na ně dívám. A když vidím, že tenhle jeden request, no, tahle jedna úhrava na postu, prostě v 10% případů trvá 2 minuty, tak vím, že mám zaměřit teda na to, co dělá tato stránka. Ověřím se dependenci, že to netrvá na SQLku a pak půjdu do té aplikace, budu se dívat, co tam je zprasený, což se nám díky bohu neděje. No. No, já jsem myslel, jako kdybychom měli třeba nějaké oddělení nějakého dohledu nebo nějaký operation, který by jako neznal ty aplikace do hloubky, ale prostě měl nějaký jako specializovaný dashboard, který by prostě dával nějaký jako dobrý data, ale lidem, který nejsou až tak hluboko v té znalosti. Ale co chtějí vidět? Taký vodítko, no, jako prostě. To si myslím, že není dotaz na Application Insights, ale přesně jako na nějaký dashboard, jako je třeba tady. Kdy prostě tady máme náš Habit Plan 1, na kterém provozujeme ty aplikace pro spoustu klientů, ať už je to Edenhead, BSV, a nevím, kdo všichni ještě další, tady jsou vlastně vyjmenovaný, takže máme museli střihnout. A vidíme, kolik vlastně v tom této části žerou procesového času, tak víme, jakoby, jak si ty aplikace stojí mezi sebou. Jsou tady krásně vidět třeba jako peak-outs, třeba na žlutý aplikaci, která tady není. Není to tato, no. Je to ještě jiné. Já jsem třeba byl zvyklý na ten operations manager, kde se to řešilo nějakýma management packama a ty management packy v sobě měly prostě nějakou definici něčeho, co se říkalo, jako, že takhle se má ta aplikace chovat. Jo? A vím, že tam bylo třeba, když přijde chyba 1074 a přijde více jak 5x po sobě třeba na exchange za 5 minut, tak už je to prostě, když přijde jednou, tak nic neřešíme, když přijde 5x, tak je to prostě už známka toho, že ten exchange jako je v kopru a když se mi tady někde začne plnit fronta nějaká víc má než 99 položek, tak je to zase prostě nějaký alert, jo. A vlastně, jestli tam člověk natáhl ten management pack a použil to nastavení, tak víceméně jako spoustu věcí mu to zachytilo automaticky, jo. A já vždycky vím, jak jako ti koukám přes rameno, když tam prostě do toho pereš ty query vůči těm jako událostem, že to je jako taková hodně jako advanced činnost. Jenomže to, aby se stalo, že ti přijde jako událost z ID 1017, znamená, že někdo na tu situaci v aplikaci myslel a je to tak udělaný, že prostě je s takovýmhle číslem jako oznámená. Což typicky jako nejsou scénáře, které potřebujeme řešit. Pokud je to chyba, na kterou jsme dopředu mysleli, tak ji máme obslouženou, vyřešenou a to, že jako k nějaký chybě může dojít, je prostě standardní součástí operace. Plácnu a budeme chtít někde na nějakým formuláři ověřovat, že posečuje je validní, nějaká závislost, která to bude ověřovat, nebudeme to mít v naší databázi, zrovna nepoběží, tak to nevadí, tak tam ty uživatele pustíme. Tak to prostě, to máme obslouženou chybu, tu závislost. Ale když nám nepojede databáze, tak každý jednotlivý místo v té aplikaci neřešíme, protože prostě je to pro náš typ aplikací nesmysl. Ty jsou s tím tak spjatý, že když ta aplikace, ta databáze nepoběží, nemůže běžet ta aplikace. A aby jsme na každém místě vyhazovali, že to je jako chyba 1018, to prostě neděláme. A myslím si, že to je dobře. To byla ztráta času programátorského myšlení. Nebo lidskýho. Ty Application Insights umí nějaký workbooky, což jsou připravené nějaké dotazy, tomu jsem se nikdy dobře jako nevěnoval, a umí alerty, ale podle mě rozhodně ne v tom, co tady zmiňuješ ty. Ty alerty jsou právě typu, komu má přijít e-mail, když se zjistí performance degradation, to, co jsem tady ukazoval s tím šestkem, ten e-mail na tom screenshotu, ale neumí to. Neumí to takový, že když dojde k chybě takový a takový vždycky 5x, tak o takový funkcionalitě mi jako známo není. Ale on to částečně ty maily suplujou do nějakou takovou lechitristiku, když se tam prostě najde dostatečně dlouhý vzorek a nějaká dostatečně velká odkrylka od toho vzorku, tak se to jako vyreportuje, no, ale... Já mluvím, pohodně.
něco takového. Jako určitě dělám spousta věcí, které vůbec neznám. Teď tady vidím napojení na WordCamp, což je napojení na VSTS. To se z toho můžeme udělat odpovědně, ale jako to jsme nepotřebovali, to jsme nepřešili. To jako jsme nikdy nepoužili, ten Continuous Export, který, jestli se nepletu, tak je opět spoplatněný zase nějakou další částkou. Nepotřebovali jsme to. Ale platí to, že tam je, jsou ta data vlastně v těch 90 dní a další období už tam není. Tak jsem vyčerpal téma i vás, tak ještě.